Ahoj, já se jmenuji Luca a ráda bych vám ukázala naši výtvarnou dílnu a galerii Bosorka. Tak pojďte za mnou se podívat. Zde se nacházíme v galerii, kde si můžete zakoupit výrobky, které vytváříme my 3 Bosorky. Máme certifikát, originální produkt Krkonoše, a to nejenom na ty naše výrobky, ale zároveň i na celou tvořivou dílnu. A toto je naše tvořivá dílna, zde se můžete realizovat i vy. Namalujte si vlastní hrnek, misku nebo třeba konvici na čaj. Vyrobte si zrcadlovou mozaiku, magické krasohledy, pro klidné snění lapače snů. Zkrášlete se korálkovými šperky. Potiskněte či si namalujte tričko, tašku nebo baton. Tvoření vám nabídneme výběrovou kávu, čaje a domácí sirupy. U nás si přijdou na své nejen děti, ale i dospělí, školy, školky i skupiny. Nebo za vámi můžeme přijet s naší pojízdnou dílnou. Před návštěvou naší dílny je nutné se telefonicky objednat. Za výrobky lze platit hotově nebo QR kódem. A kde nás najdete? V Janských Lázních, Lázeňská 41. Pokud nedisponujete koštětem jako my, můžete zaparkovat váš vůz na našem parkovišti. Těšíme se na vás!